Akční sportovní outdoorová kamera ISO Extreme Play Edition. Tak, tuhle kameru mám jako druhou v pořadí, zatím mám teda SE 4000, se kterou natáčím i tohleto video. A chtěl jsem už nějakou kvalitnější kameru, která je dobře zpracovaná, bude umět natáčet v nějakých lepších režimech než SE 4000, bude mít třeba připojení na Wi-Fi a bude mít možnost dálkového ovládání, prostě jakoby už něco kvalitativně trošku lepšího. Tato kamera už v podstatě šlape na paty GoPro 3 Black Edition. V některých případech ji přečí, v některých zaostává, nedá se úplně říct, že by byla tato kamera úplně jakoby super, lepší než GoPro, to asi ne. Na internetu existuje spousta srovnávacích videí, kde si člověk může porovnat, v čem je a není lepší než GoPro. Těžko říct, ty videa jsou komprimovaný na YouTube, a takže stejně ten výsledný obraz potom na internetu není to, co je v reálu. Tak se na to teda koukneme, na to balení, co je v té krabici. Takže máme tady kameru, která už je jako zabalená v tom vodě odolném obalu. Tak tady máme. Odložím. Máme tady velice zajímavou věcičku, a to je přísavka, a je to přísavka na rovný i zakřivený povrchy. Píšu na té krabici, že pro další použití pouze omýt vodou, aby se dala použít znova. Takže určitě zajímavá věc, jsem na ní zvědavý. Tady vlastně i na tom přebalu té krabice může být tady umístěna třeba na helmě nebo kdekoliv prostě jinde. A action proof, to znamená, že byla zřejmě testovaná ta přísavka, aby opravdu vydržela, aby držela na místě, nespadla. Pak tady máme tenhle ten monopod. On to vypadalo v tom balení jako selfiečko, jako selfie tyčka, ale není to tak. Je to klasický monopod, aby se ta kamera lépe držela v ruce, když to takhle naznačím. Takže potom to natáčení v ruce nebo z ruky je o něco příjemnější, člověk to nemusí držet někde za to tělo té kamery, a ta stabilita je určitě lepší a nehrozí nějaký pád kamery. Tak, tohle si dáme jako stranou. Pak tady máme návod, je teda čeština není světovým jazykem, takže tady chybí, je tady anglicky, španělsky, francouzsky, německy, portugalsky, rusky, pak je tady čínština, tradiční čínština a korejština. Korejština, protože ta kamera pochází z Koreje. Dali nám se nálepky pěkný. Pochází z Koreje, dokonce i Němci si tam v podstatě nechávají v té továrně udělat kameru Action Pro 7. Takže dá se říct, že ty kamery Action Pro 7 a tato ISO Extreme jsou jakoby identický. Oni teda úplně nejsou, ale ta kvalita je v podstatě téměř identická. Návod teda není teda v češtině, ale prý je intuitivní a dá se rychle pochopit. V podstatě asi na tom není co zkazit, je tam nějaké menu, v tom se člověk pohybuje a není tam co asi vymýšlet novýho, lepšího. Tak, koukneme ještě, co tady máme v krabici dál. Takže máme tady ještě pouzdro, otevřené pouzdro. Takže tu kamerku potom můžeme držet třeba v tom monopodu nebo já nevím, na stativu s držákem. Ta kamera je vlastně chráněna tím obalem při nějakým pádu menším, tak asi zřejmě by neměla utrpět škodu. Je tady přístup na tlačítka, na ovládání a tak dále. Šikovná věc. Tak, dáme stranou. Pak tady máme Lion baterku. Lion baterii o kapacitě 1200 mAh. Slibuje výdrž až 2 hodiny natáčení. To znamená, ale nesmí být zapnutá Wi-Fi a musí být vypnutý LCD display. Takže potom až 2 hodiny, což je docela slušná výdrž už. Tak, máme tady USB kabel.
v podstatě na dobíjení buď z počítače, nebo na propojení na tahování dat. Tato kamera teda nemá u sebe nabíječku v základním příslušenství, což je docela škoda, protože ta kamera zase nebyla až tak levná a výrobce mohl jí tam teda dát, opravdu to mohl. Pak tady máme šňůrku, má tady i šroub na stativový závit, takže taky šikovná věc. Tady máme dál obal na přenášení se zatahováním. Tak, tam nám něco chrastí. Koukneme, takže tři druhy nějakých šroubů, pak tady máme nějaké nástavce. Takže ta nabídka není až tak jakoby široká, jako třeba u SE 4000 nebo SE 5000. Tam už ta nabídka je opravdu poměrně veliká i v tom základu těch kamer. A jako poslední věc tady máme polootevřená dveře, nebo dvířka, polootevřený dvířka, a to se v podstatě používá pro natáčení, ta kamerka potom snímá lepší zvuk z okolí. Tak to dáme taky stranou. Tak tady mám třeba jenom také pro ukázku, tady je obal od SE 4000, takže jenom takové srovnání, jak asi vypadá velikostně ta kamera ISO a obal od SE 4000. Tak, koukneme dovnitř. Jo, ještě abych nezapomněl, má být kompatibilní příslušenství s SE 4000, nebo vlastně s GoPro. Takže tady mám držák na SE 4000, vyzkoušíme. Ano, paráda, krásně pasuje, bomba. Takže to bude použít. Stativový závit. Taky, ano. Paráda, super, funguje. Tak to je paráda, může se to kombinovat různě. Co se určitě doporučuje je, u všech kamer je před tím prvním použití zbrousit ty plošky, tady třeba jsou už nějaké závity, ale většinou u té SE 4000 všechny ty držáky jsem se musel zbrousit smrkovým papírem, aby ta kamera prostě neklouzala v těch různých úchytech. Tak, máme nějaké nálepku. Odpírání je úplně stejný princip, je tady nějaká kolíbka. Tak, kde to stuha, protože to je úplně nový, nepoužívaný. Tak, už jsme se tam dostali. Tak, tady máme kameru samotnou. Takže takhle vypadá. Už na porovnání pocitově je těžší než SE 4000, ale zase nemůžu říct, že by to byla nějaká těžká cihla, neforemná, velká, to ne, určitě. Já jsem tuhle kameru ještě neviděl předtím naživo, takže jsem docela překvapený, že opravdu není velká. Není velká. Koukneme 6,1, 4,3, 4,2. Výborná věc je, že už má teda display integrovaný, má v sobě Wi-Fi-nu, má tady teda mikrofon, má integrovaný v těle kamery jako všechny ostatní kamery, má nicméně má možnost ještě vstupu externího mikrofonu tady přes to USBčko. Co se týče ovládání, tak tlačítko zapnout, vypnout má tadyhle, buď na focení nebo na natáčení. Tyhle ty dvě tlačítka zepředu jsou na pohyby v tom menu, jsou jako setup, jako mod, takže v podstatě tím menu se rotuje a potvrzuje se tím horním tlačítkem, aspoň takhle jsem se to dočet v těch informacích. Baterka se dává tady takhle z boku. Baterie SD karta je hned vedle, tady máme i reproduktor.
Tak tady nám běží taková prezentace od firmy nebo stránka ISO.cz, tam jsem tu kameru kupoval. Dobře, zkusíme ji teda oživit, dáme tam baterku a uvidíme, co dál. Takže máme tam vloženou baterku, kterou jsme dali z boku. Máme tam vloženou SD kartu, kontakty jsme nemo k objektivu. Zapneme ji. Takže dlouhým stiskem 2 sekundy. Ta kamera nám zapípala, já teda doufám, že to bude dobře vidět. Tady ten displej na tu kameru. Tady vidíme takový rychlý přehled, to znamená, máme tady mod kamera, natáčení. Zoom je jednonásobný, obraz je široký, wide. Stav SD karty je 97%, stav baterie je jedno políčko ze tří. Tady máme takový rychlý přístup, nebo mod, rychlý přístup do modu, to co jakoby potřebujeme nejrychleji, nejčastěji. To znamená rozlišení obrazu, teď tam máme třeba 1080 nebo Full HD, 60 snímků za vteřinu. Obraz, kvalita obrazu je super fajn a Wi-Fi je vypnutá. Takže tímhle tím pohledem jakoby vidíme to, co rychle potřebujeme vědět. Takže ty tlačítka tady slouží pro vstup do nastavení, setup a nebo mod. Je tady krátký stisk a dlouhý stisk toho tlačítka. Tímhle tím tlačítkem nahoře buď nahráváme, nebo fotíme, nebo potvrzujeme tu nabídku. Nebo samozřejmě vypínáme, zapínáme kameru. Když zapneme nahrávání, takže tady hned vidíme kontrolku s ubíhajícím časem. Kamera nám tadyhle bliká červeně, pak bliká kamera ze zhora, pak nám bliká tadyhle ze předu. Takže i když je v tom vodotěsném obalu, takže je to krásně vidět. Je to krásně vidět i takhle, prostě nic tady jakoby nepřekáží. Nepřekáží, je to prostě vidět, že nějakým způsobem ta kamera pracuje. Tak. Já jsem ještě zapomněl sdělit, že na rozdíl teda od obalu, tady u toho SE, kde ty tlačítka jdou poměrně tvrdě, fakt tvrdě jakoby zmáčknout, ještě k tomu třeba v rukavicích, že jo, tak tady ty tlačítka jsou jako příjemně naladěný, že člověk nemusí jakoby nějakým způsobem tam se namáhat a to tlačítko jde pěkně stisknout. Tak, zastavíme nahrávání. Kamerka nám pípla, takže jakoby reaguje. Člověk vidí, slyší, co ta kamera právě udělala. Nebo je to určitě lepší, tohleto upozornění. Tak, my se tady můžeme jako rychle podívat. Tady vstupíme do rychlého módu. Tady můžeme jako rotovat v té nabídce. Potvrdíme, můžeme si rychle zvolit kvalitu obrazu. Jo, ta nabídka jakoby rotuje, takže Full HD 60 snímků, Full HD 30 snímků, rozlišení 1200 na 60 snímků, 1200 na 30 snímků a tak dále. Horním potvrzujeme. Takže tam dáme třeba rozlišení 30 snímků za vteřinu. Potvrdíme a máme ho tam. To samé kvalita obrazu, zapnout, vypnout, vyfinu. Můžeme se rychle podívat, vstoupíme do nastavení kamery, to znamená natáčení manuální. Tam najedu. Tak, jsem přeskočil. Natáčení manuální. Tak, to se mi. Pak tady máme rozlišení obrazu, kvalita obrazu, auto natáčení a tak dále. Jsem to menu celé ještě, nebo tu ten manuál k té kamere jsem ještě celý neproštudoval. Tady máme nastavení foťáku, jak kvalitní fotografie nebo rozlišení fotografií a kvalita obrazu. Pak tady máme nějakou časovou známku, vodní režim, úhel toho záběru, centrování, jestli to dobře chápu, centrování toho obrazu. Tak, co tady máme dále?
seřízení mikrofonu, teď je třeba na 60%, nastavení nějakého budíku nebo upozornění, nebo možná i pípání, teď to asi špatně překládám, aby svítily ledky, nebo aby byla vypnutá nebo zapnutá Wi-Fi. Dále, výstup na televizi, jednotlivé ty systémy, tady třeba ty je předvoleno NTSC, jestli má na televizi být OSD menu a tak dále, a tak dále. Ta nabídka je takhle v tomhle směru. Tak, my se takhle můžeme rychle přepnout do pozice fotografování, takže zase tímhle tlačítkem fotíme. A zase tady máme rychlý mod, jak si třeba rychle změnit nastavení a kvalitu těch fotografií. Tak, tady si můžeme prohlížet fotky, co jsme právě vyfotili. Tady máme takové menu, zase tady máme play, dopředu, dozadu, koš, vymazat, anebo zpátky odejít z toho menu. Takže potvrdíme a můžeme si vybírat z těch fotek. Tak, odejdeme. Ukaž video soubory. Potvrdíme. Takže máme tady nějaký videjko. Co jsem zkoušel. Další video. A tak dále. Prostě je to šikovná věcička určitě, protože si takhle můžete rychle najít si, co jste natočili, po případě to vymazat rovnou, aby to neblokovalo SD kartu nebo místo na SD kartě. Takže takhle, ten displej je určitě šikovná věc. Člověk vidí, co natáčí, tu kameru má třeba nějakou umístěnou, ví, netočí naslepo, ale ten displej je určitě bezbranná věcička. Já určitě natočím ještě nějaký videa, vyzkouším všechny nastavení, vyzkouším fotky, jak to fotí, a já teda doufám, že ta kamera, že mě příjemně překvapí a výrobce slibuje, že to je kvalitní kamera, a já doufám, že bude. Takže takový rychlej přehled ohledně kamery ISO Extreme Play Edition. Tak, příslušenství. Je škoda, že výrobce tam nedal nabíječku v tom základním balení k té kameře, protože je to opravdu škoda. A myslím si, že při ceně té kamery, že to tam mohli opravdu dát. Naštěstí se dá teda pořídit za poměrně slušný peníz dobíječka, není teda originální, nicméně určitě splní účel na výbornou. Mě to dokonce přímě překvapilo, protože na tom e-shopu to nebylo jakoby jednoznačný v tom smyslu, hned to upřesním, že věděl jsem teda, že bude do elektriky klasicky zástrčka, ale po vybalení jsem zjistil, že tam je i zástrčka do autozapalovače, takže výborná věc, v podstatě je to duální nabíječka, jo? Takže buď v autě nebo na motorce, pokud tam máte teda zástrčku, můžete dobíjet za jízdy. Perfektní věc, určitě super. A co se týče baterií, tak já jsem teda pořídil rovnou 3 kusy. Výrobce Madman Accessories slibuje plnohodnotnou náhradu za originální baterku. Jo, opravdu všechny jakoby ty postupy dodržuje, všechny certifikáty a tak dále. Ta baterka má v podstatě poloviční cenu co originální, takže určitě se vyplatí dokoupit minimálně jednu baterku, protože nic nezamrzí jako to, když člověk potřebuje natáčet nebo fotit a zrovna dojde baterie. Takže takhle jsem pořídil příslušenství, aspoň takhle v tom základu.